Zdravím lidi, tak po 5 letech jsem zpátky. Už dlouho se natočil žádné stírání losů. Tady je šance, to je přímo pro mě velká šance, jdu si koupit pár losů a uvidíme, jestli tam něco najdeme, tak pojďme. Pojďme, jaké losy budou. Doufám, že vyhraju, už se 5 let jde. Doufám, že tam je velký balík. Držte mi palce. Že mám lidi, mají tam mizerný výběr, ale musím teda říct. Je tam jenom Team Sport, takže jsem musel zít Team Sport za 50 za 22. Tak uvidíme, no potom to se třem, se vyhraju a stěhuju se někam daleko. Je plno, tak to musíme si třít venku na dešti. Mám tady ty tři. Jeden je za 50 a dva jsou za 20 korun. Začneme tím za 50. Mám to tady na to sklo, je to jde vidět. Bude to stírat tady. Natoč mě ještě nej. Pojď na mě. Je. Mě musí natočit 50 korun. Je to dobře, asi mi zežral, jdeme na to. Tak, začneme výherníma číslama. Tak, nebudu je říkat. Tak, jdeme rychleji, aby nikdo nešel. Ah, já jsem zachujel, že to stíram losy. Ale vypadá to, že tohle tam losu je hovno. Jo, nic tu není. Co je tu s tím? 23, je to tady 23. Není tu nic. No za 50 korun. Hej, vysvětli mi to, jak to, že v té karvině jsou samé nevýherní losy, to je v prvě fakt. Napíši, no. Nevadí, ještě máme ty dvě dvacky, vyzkoušíme je. Začneme kočičkou, to se třeme. Mňau. Tady je výherní symbol. Papoušek? Jo. Papoušek. Tak co nám tu bude? Labuť, zajíc, prasátko, lev, ježek, ryba. To je hovno. Pes. Výherní symbol je ryba. Taky nic. Ty vole. Tak já se tu mrdám do karviné. Kvůli těm losům, u Ostravy už jsem všechny losy vykoupil, se všema jsem samozřejmě vyhrál, no tady ne. Takže já to teda mrdám, loučím se s váma, vracím se zpátky domů a mějte se zdar.